Pane doktore, co je hlavní novinkou ve stomatologii od 1. ledna 2026? Hlavní novinkou je, že každý pacient od 1. ledna 2026 má nárok na jednoduchou, bílou, jednovrstvu fotokompozitní výplň malého rozsahu, která je plně hrazena z veřejného zdravotního pojištění částkou 900 korun. Vícevrstva výplň má od zdravotní pojišťovny příspěvek ve stejné výše, totiž 900 korun, který se pacientovi odečte od ceníkové ceny ošetření. Jak často má dospělý pacient na tuto bílou plombu nárok a jak je to u dětí? Je to strašně jednoduchý. Děti a mladiství do 18 let věku mají nárok jednou za rok na jakoukoliv výplň při použití jakéhokoliv lege artis plombovacího materiálu. Je to plně hrazeno z veřejného zdravotního pojištění. U dospělých nárok na jednu vrstvu výplň malého rozsahu, který je zachycen čas, je jednou za 2 roky. Pokud však ale kaz je většího rozsahu a použije se vícevrstva výplň, pacient tím nepřichází o možnost v případě vzniku nového kázu o možnost jednoduché jednovrstvé fotokompozitní výplně kompletně hrazené na pojišťovnu a to může být v průběhu jakéhokoliv času. Co když je kaz větší a jednovrstvý kompozit jeho ošetření neumožňuje? Poslední desetiletí je fotokompozit považován jako nejlepší, v podstatě optimální volba a proto podle doporučení České stomatologické komory vždycky je první volba. Existují však jiné možnosti, například chemicky nebo duálně tuhnucí plombovací materiály, které však mají svá úskalí. Ne vždycky jsou vhodné a používají se jenom ve chvíli, když fotokompozit je kontraindikovaný. Jak je to s amalgámovými plombami? Amalgámové výplně se stále používají, ale jenom do 36. 2026 ze specifických zdravotních důvodů. Nikoliv na přání pacienta. Jak pojišťovna hradí kořenové kanálky u dětí? U pacientů do 18 let hradí zdravotní pojišťovna ošetření kořenových kanálků v plném rozsahu. Jak je to u dospělých pacientů? U dospělých jsou plně hrazené pouze kořenové kanálky ošetření metodou centrálního čepu, a to u řezáků, špičáků a premoláru. Ošetření kořenových kanálků moláru, totiž stolíček, pacient hradí sám, pojišťovna tam nic nepřispívá. Přispívá pojišťovna i u dospělých pacientů? Ano, pojišťovna přispívá částkou 1300 korun za ošetření kořenového kanálku metodou centrálního čepu. V případě zvolení jiné metody částka 1300 korun se odečte od ceníkové ceny za ošetření kanálku. Platí nějaká pravidla pro vykazování kanálků pojišťovně? Ano, lékař může vykázat pojišťovně plnění stejného zubu pouze jednou. V případě, kdy se ošetřuje více kořenových kanálků, je nutné pořídit rentgenový snímek, ve kterém je vidět, že bylo ošetření úspěšné. Milí pacienti, vždycky se ptejte svého lékaře na možnosti ošetření. Téměř vždy jsou možné alternativy. U nás ve Smile Centru vám rádi vše vysvětlíme.